zpracovali. Teď vám ukážem tu nádheru. Péťa je to úplně nadšená. Než zítra začnu koupelnou. Než zítra začnu tím nejhezčím. Jo, mě normálně jako malej jsi měl být plachetnice. Protože z té roušky mám tak vitální uši, že to jsou plachty. Tak, to je koupelnička. No a tady, ty vole, tady jedna Mikola. Ale nejhezčí na tom pokoji je balkón a ten výhled. Co to je do piče toto? Ty vole. Prej. Dávám lepší pokoj. Chtěl bych vidět ty horší. Slunko, vole, vylez, vole. Aspoň je to teplý. Ježiš, patience has a purpose, waiting for it's worth it. God's timing is perfect, patience has a purpose, waiting for it's worth it. Right on time when we late to the party. Jsem zvědavý, jestli se teď vůbec na ní nežil. Vůbec se nedal. Voní to hezky, tak snad nás překvapí. Až v Turecku dostanete tyhle ty kuličky, tak to nejsou krokety, jo? To je chyták. To nejsou kroketky, je to sladký a docela dobrý. Jenom Peťo se to už namočil do tatarky, tak ty koní takový sladký těstíčko. K masu s tatarkou a zeleninou, viď? Peťa nám vybojoval lepší pokoj. Řekl bych, že je lepší tak o 10% maximálně. Ale good. Je to moje bojovnice. No dokonce tady máme nějaký páva. Jo, tady trošku ten bordel, jsem si jenom dal nějaký věcičky. No, je lepší ten pokoj. A výhled prej bude mít na moře, tak jsem si dal to moře, jo. To si dělá kozy, jo. Jo, moře je hrom. A až mi mám ukázat delfínka Jakuba, koukejte. Jak se chce ptá, Pedro? Vyrazili tady na výlet. Pěšo. No. A co bychom vám pověděli? Jaký to tady zlato je? Pověz nám to. Já myslím, že tohle mluví za vše. No abych to tak shrnul. Dostali jsme úplně šílený pokoj. Ten nám teda vyměnili za lepší o něco. Ale tyba, jak může mít tady hotel v Turecku 4,5 hvězdičky mít? A místo čistých ručníků dávají špinavý pomalu, roztrhaný prostěradlo, všechno rozbitý, jídlo, fakt jako první dovolená, kde normálně nepřivezu domů ani jedno kilo navíc, protože se fakt jenom tak jako najíš, spíš jenom ovoce, no prostě nic moc. První den, co jsme byli, došla jim kola. Druhý den, večer došla taky kola, ale ještě k tomu už nebyl led, takže už tady 2 dny nemáme led, ničemu nedávaj. Co bychom si ještě postižovali? Co tady nebylo? Já už si ani nespomenu, ale je to šílený. Pláže jsou úplně
narvaný. Ty vole, tady jak je hotel na hotelu, my na to nejsme tak nějak zvyklí, vy třeba jo? Jsme zvyklí na luxus. A na luxus ne, ale prostě ale většinou jsme, ale tady je hlava na hlavě, tady se nedá koupat ani v tom moři. Sice jediná výhoda je, že to moře, to je jak kafíčko, to je nádherný, viď? Jakože špinavý, ale teplý, ale fakt jako kafíčko, takže to je super. Ale lehátka, ty vado, tady psali, že máme bez problému lehátka, že si můžeme kamkoliv, že to nevadí i do jiného hotelu, když si tam půjdeme, že k každému hotelu patří nějaký lehátka. Tak úplný hovno, ty vole, všude nás vyhodili, že tam nemůžeme bejt. Takže musíme bejt na těch, které jsou úplně zaprasený, roztrhaný. Všichni mají lepší ty, než my. No. Takže tak. No a přeplněný pláže, neskutečně přeplněný pláže. To, ty vole, to je fakt šílený. Takže jsme hladoví. No a rádi bychom byli opálený. Jo, je tady strašný vedro. Ale jestli vidíte tamhle ten mrak, to není jen takový nějaký mrak, ale tady jsou blízko požáry. Hoří tady jejich národní park, což je velká škoda. A furt to snaží hasit. Ale co je nejhorší na tom všem, že ten mrak úplně zastíní slunce. Takže vedro je pepařák, ale neopálí se, protože sluníčko skoro nejede. A furt tady padá ten popel, takže i moře je jakoby špinavý od toho popelu. Tady najdete fakt Adidas, nebo Gucci, nebo Louis Vuitton za 300. A je to úplně brutální napodobení na žádný přeházený písmenka nebo tak. Že, zlato? Mhm. Takže byly tady dokonce i Nike Louis Vuitton. Mazec. Takže asi něco koupíme. Ne, to není hrstný, ale teď úplně protáhne nos, já jsem si nadech. Dej si. Dej si. Kud. Máme tady nějaký papričky. Je tam 5 kusů. Tak jsem na ně zvědavá. To vypadá jak takový ty. Ty vole, to bylo pálí. No a tak jdem. Ty vole, to jenom vezmu do ruky a už to pálí. Ty fakt ale. Ty pičo. Tady máme kebáby. Oh yeah. Jdeme tady přes hlídače si koupit pití. Pustí nás. Nechce ke mně, ou. Oh. Ahoj! Jak ti chutnal turecký med? Delicious. Přesně tak. Takže jestli opravdu chcete jít do Turecka a chcete něco ochutnat dobrýho, tak určitě za zmínku stojí
turecký med, protože je výborný, dělají spoustu možných druhů a dávají ochutnávat. Tady to byl mimochodem Turek, který umí docela dobře česky, bylo fajn. Up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lawler, a king, but they're not aware of it. $40 is show money, that's what they stole from me. Blow it all bowling, guess I roll funny. Go find me a snow bunny, ask if this cold world's making her nose runny. She melted, I wear a cape that is velvet. Couldn't see it, she felt it. See it all like I'm Elvis, move my hips like I'm Elvis. I don't pitch it, I sell it. Couldn't picture me jealous, turning fans into zealots. Tuning in when I tell it. There were 15 people at the gig, saying, oh my God, what fun this is. Did it all, did it right, did it big. Yeah, buddy, we were loving it. New cards, new deck, new life. King of Cups, he comes up right. Always, all days, all nights. Sing do I, do I, do I. New cards, new deck, new life. King of Cups, he comes up right. Always, all days, all nights. Sing do I, do I, do I. Highly gifted, my jack. A samozřejmě količka nesmí chybět, pravá, protože u nás hotel furt není. Just a couple of bruised up souls that believe.
drive.